Krásné dobré ráno, dneska máme pondělí, úterý, dneska mám úterý a my jsme v Norimberku u našeho Sašíka a dneska míříme do Crystal Palm Beach, což je velký aquapark, tady vám ukážu výhled. Guten Morgen. Tady máte výhled. Na obří ruličku a ostatní sousedství. Takže tak. Takže dneska míříme na koupák. Ještě půjdem teda se projít s Gluglánkem, protože Gluglánek je tady s náma. Takže půjdeme nejdřív se pojít do parku a potom vyrazíme do Crystal Palm Beach. Tak už se moc těším. Tady jsme dneska spali. Bravo! Bravissima! Teď jsi to zapnul. Kdo by se v tom vyznal? Ale to nahrává teď. No. Ne! Tak pozdrav. To běží jako online. My jsme v Crystal Palm Beach. Je to takový krásný místo na koupačku. Ať už venku s barem, nebo tady uvnitř s různýma tobogánama, umělýma vlnama. Mně se přehřívá úplně mobil, protože tady vedro. Takže to bude asi tak jediný, co vám tady povím a pak už budu dělat jenom
Ahoj čauky, my jsme teďka s Glorčou akorát v parku, víš, Glorčo? A kluci se šli vykoupat a jdou dělat oběd, takže tak. Jinak musím říct, že ty parky tady teda mají fakt krásný, vymyšlený do detailů, ať už jste sportovec, ať už jste mamka s dítětem, nebo se chcete jít prostě jen tak projít s čoklíkem nebo sami. A mají to tady hrozně hezky udělaný, takový jako vodní světy pro ty děti, hřišťátka, prostě všechno. A ten park teda tady, kde bydlí Saša, tak je fakt jako rozlehlej a je jako krásný, takže to je jako super. Dneska se tady dá docela už jako dejchat, že fouká větřík. Včera to bylo větší peklo, protože jsme byli v tom Palm Beach. A dneska se chystáme asi do nějakého obchodňáku kouknout, taky na nějaký nákupíček třeba a tak. Já jsem měla prosbu, že chtěla do TK Maxe, tak uvidíme, jestli něco pokoupíme nebo ne. A ještě budeme mít jiný plán, uvidíme, jestli zvládneme třeba zoo, nějaký památky nebo něco takový dlouho, ať máme vyžití. Největší prča je, že člověk je vlastně jenom jako v Německu. A setkáváte se tady s věcmi, které u nás absolutně nefungují, nejsou možný, nejsou udělaný, pro ty lidi tam není prostě u nás vyžití a stojí to prostě za veliš prdel, takže opravdu se tady setkává člověk s tím, že je vidět, že někde to prostě jde a někde to prostě evidentně jako nejde a ono to člověka pak jako mrzí, když se pak zase vrátí k nám do té České republiky, která mám pocit, že jde úplně jako do kelu a vidí prostě, že někde ty lidi mají určitý možnosti a tak, no, tak je to takový smutný a aspoň se tady člověk o to víc užije. My jsme teda včera byli v tom Crystal Palm Beach, což byl obrovský takový akvapark s různýma zónama, ať už venku s tím venkovním barem, nebo uvnitř, skokánky, umělý vlny, spa, tobogány, všecko. Tak to bylo úplně bombový, měli jste taky ty hodinky, kterýma jste si pípli jídlo, pití a na konci, než odcházíte, tak to vlastně komplet zaplatíte. A dneska jsme byli v té posilovně se Sašou, protože Saša pravidelně cvičí, už má ten návyk, tak nás vzal do posilky, že mohl nás vzít jako jednorázově zadarmo na zkoušku a bylo to tam bombový. Jako líbilo se mi to, krásný prostředí, nikdo si vás nevšímal, zacvičili jsme si, dali jsme si do těla, bylo to fajn, takže je to příjemné a těším se dneska na nějaký ten nákup. No, nechávám tady paní i trošku cupat samostatně, protože potřebuju, aby se vyprázdnila. Čurá všude, ale k tomu dalšímu už nedošlo ještě. Tak jsem si to nervózní. Jinak jsme ji brali sebou, protože jsem mi nechtěla vystavovat stresu, že bude v Libouci s Mijou, protože to čeká v srpnu, až budem v Egyptě. A takže s náma takhle vždycky budem sem do parčíku, právě aby se proběhla pořádně. A furt jako tak jako zdrhá. Sašovi dvakrát počurala, nebo třikrát už předložku v předsíni, tak nevím, co tím chce dát, nebo jestli se to značkuje. Netuším, ale jinak si myslím, že cestu v autě zvládla dobře a pěkně se procházíme. Ty kráso, to je střevíček. Ani paleček neví. Tady u těch Mejdel jsme se zastavovali, protože třeba tohle, to je nádherně voní. A pak tady mají třeba z Amalfi citrónu, co jsou nejdražší citrony. Úžasná vůně, ale já zrovna jako, že bych používala tyhle Mejdla, to se říct nedá, ale výběr mají teda jako neskutečný. Tenhle ten Mejdla jsme měli. A vonilo mi teďka i tohle. Tak nevím. Stojí 3 eura. Já ho asi vezmu. Tak čauky. My jsme dneska v centru. Vyrazili jsme do centra. A mě teda včera nezačalo být nějak moc dobře, takže moje první návštěva byla lékárna pro cucavý bombony. A teď se jdeme projít pěkně po centru. Je tady tak normálně lidí, bych řekla, myslím, že by to mohlo být i horší, co myslíš?
Hele, je to dobrý. Je to dobrý, takže vyrážíme centrum a já vás určitě vezmu sebou. Thank you.
Pes klouzn do tak. Tyhle. My jsme teďka na Plameňákovi. Já jsem si přála na lodičky. Sašík je tady vzadu. Kája vedle mě. A kde to teďka jsme, Sašíku? Norimberský kongres. Norimberský kongres. Tady hej Hitler vylítlo, hlásal zvěrstva. Je to teda takový zvláštní, protože to tady prostě jako umístěný u stadionu a jedete tady vlastně na Plameňákově a koukáte tady na to místo. Je to zajímavý, ale je to zvláštní, ale je to super. Jediný, co je, není super, já jsem nachcípaná jako svině. Na Sašu taky něco leze, takže budeme muset asi zkrátit pobyt, bohužel. Ale říkala jsem, že i když mě chcípnou, takže chci prostě na Plameňáka. Takže teďka máme 30 minut jízdu. A uvidíme ještě, co teďka dneska. Plánujeme nákup a nejspíš bohužel večer to zabalíme, protože zítra tady hlásí šílený teploty. Představa, že v tom jedeme nějaký ty 4-5 hodin, tak by to bylo asi náročný a já fakt toho mám jako plný kejdy, takže... Takže teďka jsme na Plameňákovi. Krásná projížďko. Řekni, že tady je ten zeppelinský... Tak to řekni, co tady je? Ještě tady o kousek podál hlásal Hitler svému nacistickému lidu své dojemné příběhy a rozkazy a přistála i tady vzducholoď Zeppelin. Tak, to jsou věci, co? Stáli jsme i na tom stupínku, kde on to hlásal. Uvidíte zajímavý fotky. Uvidíte určitě v záběrech nějakých. No, já mám podle mě teplotu, ty vole, normálně. Jsem vyřízená. No, my jedeme, my šlapem. Zatím pa. Adios.